vás u druhé části našeho videa. To za první část. On by to pokračoval, jenže tady tu kameru. Ano, vypnul. Hej, tak počkej. Hele. Tak jo, natoč. Čau. Já si tam, teď budeme tancovat. A ne, teď bude kousnout. Střihu. Teď. Hell, shit. Mě žádný natáčíme, že my natáčíme. Víte, modelka si jde, vole. Modelka ty. Kam máš? Ty máš modrý brýle, no? Dej to sem, dělej. Děláš pořád. Dej to sem. Pokračovat v našich failů. Ale jaký teď? Ty vole, ten má ty vlasy. Erekce vlasů. Hodně. Tak, tohle by bylo asi pro dnešek všechno. Možná je tohle video krátký, 1 minutu. Bohužel, ale my za to nemůžem. Tak se u vás těšíme u dalšího videa. A čus. Počkej, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, jestli se vám nelíbilo, zapomeňte dát like. My se s vámi ještě loučíme. Dělčí se s váma. Kás. Tak čus příště. A tak.